Takže čaute lidi, vítám vás zde Melin. Dneska si zahrajeme novou sérii, bude se jmenovat Dny z našeho dětství. Jsem tady společně s mým kamarádem. Čau lidi. A dneska budeme ohodnocovat hry, budou 3 a potom z toho uděláme série, kde každou dohrajeme. Teďka jenom bychom chtěli říct něco o Bad Ice Creams alias zmrzlinkách. No, Podle mě jsou víc legendární, kámo, jak tamhle tvůj kaktus. No, taky si myslím, no. Reálně... Lidi, tuhle, nechtějte vědět, tuhle hlášku říkáme už podruhé, protože já debil nevím, jak se zastavuje video. Takže ono mám úplně vyplo, takže... No, tak jdeme za to znova. My už tady máme nějaký levely vyhraný. Tentokrát to nepopetem. Já jsem Ovinko. A já jsem Jahůdka. No a už tady máme nějaký level, takže půjdeme rovnou na 4, ne? Dej jedničku. Tohle je level 1 a my už víme, jak se to ovládá, takže continue a jdem na to. Já jsem samozřejmě Hovinková, kvalitní. No. Kámo, tady tahle hra je třeba, kámo, Enemy Still Far Cry. Oni se vás prostě, hele, vy můžete tady před nima dělat, kámo, hmaty chvaty. A nikdo se vám to... Kámo... Hej, já bych si dal zmrzlinu. Já chci zmrzlinu. Kámo, nebo si dáme tady oříšky z Lídu kvalitní. Tohle není žádná reklama, to jsme jenom tady viděli, tak si děláme srandu. Hej kámo, ale v Lidlu nakupujte, jo? Lepší jak Kaufland. No. Kámo, teďka ti ubyde rapidně odběratel a úplně, cože? Tam kupuje moje babička ty skvělý rohlíky. Ty jenom tak řekneme si něco o zmrzlinkách. Pamatuješ, jak to všichni fárali v družině, kámo, to byla legendární hra. Jo. Tuhle hlášku zase říkám podruhé, ale to neříkám, že bychom to měli nějak nachystaný, já to říkám fakt, protože fakt zmrzlinky, hra z mýho dětství. Ano, moje taky. Právě proto se tak jmenuje naše série, protože to prostě byly srdcovky naše. Kámo, nebo třeba hra... Ty chcíp? Jo, už dávno. Kámo, na tyhle zelený to nemůžeš. Nemůžeš, teď máme taky chcípos. Ajajaj. Do pěti. Tak ne, jsou tupí. No přesně, no. Už vyhrál jsem, myslel jsem, Au. Totální boucha teď. Kdyby si chtěl někdo... Co? Úplně na začátku umřel. Kámo, takže, abych to dopověděl, a kdyby si chtěl někdo zmrzlinky zahrát, doporučuji hrát, tohle není sponzor, jenom doporučujeme hrát, my to hrajeme tady na Poky, ale je to třeba i na superhrách, myslím, že to mají i na 1001 her a takhle, takže kdybyste nevěděli kde, tak stačí do počítače normálně vyhledat zmrzlinky a jestli nějakou z takovýchhle stránek naštěvujete, tak to tam budou mít určitě. Jo. To je... Zase sám, jo, zase sám. Jo, už. Já jsem žádný na začátku. Tak tohle se stalo i minule. No. Až na to, že tentokrát chcípnu i já. My po téhle hře uděláme teda recenzi finální, jak se to ovládá a teda. No, takže budeme dělat to ohodnocení a
Dáme vám vědět. Až to budeme hodnocovat, tak vám dáme vědět. Tak, zatím. Čau. Tak jo, už jsem zpátky. A první ohodnocení, který budeme dávat, Tak je příběh. Takže já bych řekl, že Zmrzlinky ten příběh za mě mají tak 2 z 10, protože podle mě nějaký příběh mají, akorát tyhle 2 dementi ho nechápou. Jo, přesně tak. Tak já bych sem dal nějaký 3 z 10, protože má to zase hodně dílů, takže každý díl na sebe vůbec nenavazuje. Tak a teďka jdeme na kde? Ovladatelnost třeba. Jo, ovladatelnost. Zmrzlinky taky nic moc, tak 4 z 10 bych řekl. No, mně se to ovládání docela taky moc nepovedlo, protože ty šipičky jsou samozřejmě na každý počítač nějaký jiný, ale zase potom musíš, ten první hráč, který je u toho počítače, musí mít jednu ruku na levé straně úplně stísnou a ten druhý hráč musí mít 2 ruce a tou jednou rukou se dotýká toho druhého hráče, takže já říkám 4 z 10. já říkám 3. Takže Celkový 7 z 20. 7 z 20. No. Potom, aby jsme doskočili rychle, tak kvalita s porovnání s rokem vývoje, takže to porovnání s rokem vývoje, prostě kvalita s rokem vývoje, tak kdy vyšly Zmrzlinky, teda nevím, tady je to napsané 2010, tak 2010, hele, když si řeknu, že o 3 roky, že jakože, teďka když tak kdo je fanoušek GTAčka, tak mě opravte, ale když za 3 roky vyšlo GTAčko, podle mě jedna z nejlepších her, možná vůbec, tak bych té hře dal třeba tak 2 z 10, 3 z 10. Já bych sem dal třeba tak 4, nemusím tak kritický, ale ta hra, nevím, nemají to moc dobře popsané. Nechceme být jakože celkově zlí lidi na tu hru, ale prostě 2010 bylo by to lepší. Kdyby to byla mobilní hra, řeknu OK, ale na mobilu to nejde ta hra. Aha. Zkoušeli jsme to, takže Tak 6 jsme řekli? Jo, Takže 6 z 20. My se tady zapisujeme, potom děláme průměr. teďka OG, k tomu už jsme se ve videu vyjadřovali, takže u mě 9 z 10, abych nebyl úplně. Jo, u mě 8 z 10. Takže dohromady to je 17. 17 z 20, tady se ty Zmrzlinky docela drží, protože fakt my 2 v družině s Martinem, my jsme každý odpoledne, protože se nám to neukládalo, tak jsme to každý odpoledne jeli od znova. Ano. A to jsme v tom byli mistři palačinky. A teď ten průměr, takže Teď celkový ohodnocení, takže 35 z 80. Někdo si řekne jakože to, ale kdo tu hru nehraje, ať si ji zahraje. Ano. I tak doporučujeme. taky, no. Takže rovnou se vrhneme na další hru. Takže další hra se jmenuje Kingdom Rush. Moje srdcovka. Fakt moje srdcovka. Já jsem to hrál jak zbyselý, když jsem byl malý. A i teď jsem to hrál. Já už jsem tu hru dohrál 2krát. Fakt moje srdcovka. Jak je to u tebe? Kámo, taky jakože, hele, neříkám, že jsi nějaký mistr a sám jsem tu hru objevil a tímhle děkuju strašně moc jednomu mýmu spolužákovi. Jestli kouká na tohle video, tak mu oba podle mě strašně moc děkujem. 2 1
takže. Počkejte, si vezmu pero. Takže. Příběh to má, hele, příběh lepší jak zmrzlinky. Aspoň víš, že tady putuješ někam. Ano. Asi máš jít zabít zlýho čaroděje. Ano. Si já myslím aspoň. Jo. Jenom je teda škoda, že strašně moc tady lokací bylo nevyužitých. Třeba tady tohle moře nebo tady tohle moře, mohla tam být nějaká bonusová bitva třeba na lodích. Aha, jo. No a dla mě příběh je hodně těchto her a to furt navazuje na celý to, takže příběh je za mě 10 z 10. 10. No a ty? Tak dobrý, nebudu, já bych řekl 7 z 10. Takže dohromady je to 17 z 20. No, teď jdeme na kvalitu versus vývoj roku. Tahle hra vyšla, že je to nějak rok 2014, 13 a na ten rok grafika dobrý podle mě. Ano. Je to docela fakt dobrá oddechovka, i na mobilu se to dá hrát a hlavně na ten mobil je to udělaný, takže jim odpouštím to, že jakože tam jsou nějaký špatný věci a nedostatky, takže já kvalita versus rok, já nechci být nějaký hodnej, zrovna tohle je docela důležitá kategorie, ale tady bych dal fakt 10 z 10, protože téhle hře podle mě nic neschází. Teď dávám 9 z 10, takže dohromady je to 19 z 20, takže si to zatím vyvede moc dobře. Kámo, jakože už teď je to lepší, jak zmrzlenky. No a teď Ovladatelnost, tak to je mega dobrý, stačí ti vlastně k tomu jenom myš, takže když si na PC rozjebete klávesnici, když jste předtím hráli Fortnite a rageovalo to a rozmlátili jste si klávesnici, tak si tady můžete jít oddechově zahrát Kingdom Rush. Takže ovladatelnost 9 z 10, mohlo by ta ovladatelnost fakt být o něco lepší, protože... Tak já dám 10 z 10, protože nic se tady na tom nedá, si prostě jenom klikáš, takže 19 z 20 dohromady. Teď pojďme na OG. Jo. Jak je tahle hra OG, takže mega OG, ale v tomhle ohledu to s prominutím na zmrzlenky nemá. Jo. V tomhle ohledu bych dal tak, já dám 6 z 10, 7 z 10 dám, jo. Teď dávám 5, takže dohromady to je 12 z 20. A teď vypočítáme průměr a ozvím se vám. Průměr je 68, takže 80, takže celkově skvělý. Lepší jak zmrzlenky. Takže 68 za pixelsy, zmrzlenky měly 35 z 80. Takže jakože tohle je super hra, ale bohužel, i když bych u téhle hry seděl třeba do půlnoci, kdyby mě teda kámoš nezavolal na dračák, tak se s ňou bohužel pro teď musíme rozloučit a jít na další video. Gladiátor, baby. Takže lidi, tohle je Gladiátor 2 po česky a je to prostě k tomu já nemám co říct, to je moje srdcovka. Martin to sice vůbec nezná, teďka jsem prozradil tvé jméno. Už několikrát, ale to nevadí. Aha. Tak to s tím jsem nepočítal, ale tak to je jedno, ale tak je to strašně dobrá hra, prostě uvidíte z gameplaye. Uděláme si gladiátora. Jo, tady takovej, kdybyste si to náhodou chtěl zahrát, tak tady takovej fígl od profesionálního hráče. Když sem do jména si napíšete
čárku a budete scrollovat, ne, někde budete scrollovat, kde, jo, budete scrollovat, tak vám to dělá postavu takhle. Tak a prostě takhle a čím víc čárek, tím bude se tam objevovat lepší postava. Ale někdy vám do síly, do tohohle, do ataku a do vitality. Budeme takovýhle skřeti. Budeme mít takovýhle hejstar. Budeme se jmenovat Milin. Dobře. Milin. A dám si nějaký oblečení. Tak, tak asi takhle. Jo, Tak můžeme na to. Jak se to teďka ve vězení budeme začínat a teďka jsme se nasrali a teďka a tady je takhle a to jsou mega zvuky prostě. Tyhle si musíte poslechnout. A takhle se můžete pohybovat dopředu, skočit, pohybovat dopředu. A teďka já dám. Teďka rychle, bez výčitek, takže příběh dáme, já dám 8 z 10, můžeme se stávat lepším a lepším gladiátorem, co ty? Jo, taky. Takže celkově 16 z 20, potom
Potom tady máme to Kvanta s rokem vývoje 2007, takže podle mě na rok 2007 si to u mě vyvařilo krásných 7 bodů. 8. Když tahle hraje na rok 2007, tak určitě to má možná i na 10. Tak, co dál? Dál je tam Ovladatelnost hry. Podle mě je to taky dobře ovladatelný, zase stačí jenom myš. Takže pokud nejste malý mimino, tak to ovládáte v pohodě. Takže 9 z 10. Zase 10, já. Takže 19 z 10. 20. Z 20, jo. A teďka OG, jakože ty to moc neznáš, ale pro mě je to OG tak na 5 z 10. Zas úplně OG hra to neměla by být, ale podle mě to zná daleko méně lidí, než by si to zasloužilo. Já to neznám, takže já dám 1. Jo, takže 6 z 20. A teď spočítáme a uvidíme se. Takže lidi, vychází nám 56 z 80, hodně krásný. A my už se bohužel dneska pro dnešek musíme rozloučit. Je mi to líto, ale slibuju, že já za Martinem přijedu a pořádně ho to patří na jinou stránku, ale natočíme spolu Oheň a voda, takže se můžeme těšit. Ano. A tak jenom, co bys řekl o těch hrách, co bys řekl třeba o Gladiátorovi, který ho neznal? Podle mě to je hodně dobrá hra, protože teď mi to vysvětlí, jak to vlastně funguje a zajímá mě to jako to. No a takže nejlepší hra zatím byla Kingdom Rush. Teď tady byly Gladiátoři a ta asi nejhorší zatím byly Zmrzlenky. Ale Zmrzlenky, jakože nehejtíme, strašně dobrá hra, ano. Ale pro dnešek čus. Tak jo, takže mějte se a čau!